A co tu mám? Ilustrovaný atlas Česka pro malé objevitele. Tohle je úplná bomba, já jsem vám to strašně chtěl ukázat a několikrát a nikdy jsem to nezvládl. A podívejte, co to udělá, když to otevřu. Ano, je to takhle krásně vyřízlé, je to fakt jako boží. A je to úplně nový ilustrovaný atlas Česka pro děti, který je absolutně boží, mi se strašně líbí a právě mám pocit, že pro ty menší děti toho moc nebylo. Takže pokud chcete s vašimi dětmi, nebo s dětmi obecně, objevovat krásy České republiky, krajinu, přírodu, tak já si myslím, že nic lepšího nenajdete. Já jsem z toho úplně mega ustřelený. Je to krásně ilustrované, skvěle zpracované informace, jako musím říct, jako tehle atlas se tak povedl, vůbec jsem to nečekal, ale tradice, dívejte, je to úplně jako, je to ideální formát pro děti, aby s tím mohli listovat i sami. Bomba. Rozhodně mrkejte na to, úplně nádherná záležitost. Znáš české hory a řeky, víš, kde co se pěstuje a vyrábí, odkud viděl bájný praotec Čech poprvé naši zemi a který hrad se vystavil král Karel IV. S ilustrovaným atlasem Česka se seznámíš s přírodou i historií naší vlasti, poznáš její města, městečka, hrady, zámky i muzea, objevíš také bájné postavy a z dávných časů a zjistíš, jaké lidé dodržují tradice a třeba i odkud pochází tvé oblíbené jídlo. Myslím si, že je úplně skvělá záležitost, spíš samozřejmě pro ty mladší děti, ale jako za mě jako ultra mega pecka. Právě jste sledovali s největší pravděpodobností nějaký výstřižek z mého livestreamu a pokud si přejete, aby vám neutekly žádná má nová videa nebo právě ty livestreamy nebo ještě lépe nové díly podcastu Rozletna, tak klikněte na sledovat tady na YouTube nebo mě najdete třeba na Spotify, kde je právě podcast Rozletna. Jmenuji se Adam Pýcha a mějte se krásně. Čau.